Ahoj, já jsem Marek. Já jsem Kamil. My jsme Fajn ráno na Fajn rádiu. A tohle narupané auto je Ferrari 360 F1 Modena. Tahle kára je fakt narupaná, ale víc o ní nevím, takže Marku, je to tvoje. Je to Ferrari 360 F1 Modena. V techničáku má uvedeno zdvihový objem 3,5 litru a maximální rychlost 297 km v hodině. A teď to nejdůležitější. Tohle je poslední fajn zážitek, který na našem rádiu můžete vyhrát. A kdo ho za vás vyzkouší? No ten nejlepší. Nejlepší pilot Formule 1 všech dob. Luca Badoer! No tak řídit moc neumím Formule 1, ale tady to, na to si troufnu. Jdeme na to. Vyhrajte se ho v rámci Fajn rádiu. Je to neuvěřitelný mazec. Mrkněte se na to. Vyhrát každej. Vy můžete vyhrát ve Fajn ránu v rámci Fajn zážitků. Prostě, tohle auto bych chtěl vyhrát každej. Až na ptáky. Ty na to serou. Tak čau na Fajnu. Pozor, ale jede to jak drak.